na zem. Se dvěma stavili. Originál na klávesnice. Skrytý. To nevadí, on tam je, ale či bude fungovat, to nás už nezajímá. Tak, teraz nás slyšíte. Chalani? Jaká pílka. Ale to je večer, chcela byste klávesnice. Chalani, xko, xko. Kuku dá. Ale kladí budu měnit. Já to kvátím na seba. Počkej, já jsem si ještě nebuchl. Najmu! No, ukáž to video, Majko.